správné adrese, tady jak nám dávám zprávy, tady je přehled. O jakých tématech se v uplynulém týdnu mluvilo? Na inflaci se podepisují mimo jiné vyšší ceny potravin. O stavu ekonomiky, platech, politiku a také o tom, kolik platíme za škody způsobené počasím. A také o tom, zda se vrací doba zdražování. Téma to pokračujeme i v druhé části přehledu. Chcete, že hlavy státu by mohly na svoji činnost dostat peníze. Mělo být o třetinu toho, co je na výdaje spojené s výkonem funkce vypláceno prezidentovi. Měsíčně tedy asi 95 000 korun. Novelu připravil rezort práce a sociálních věcí. Nyní náklady třeba na zahraniční cesty první dámy platí hrad náhrad pro prezidenta. Vedoucí prezidentské kanceláře uvedl, že návrh vítá. Jaká je role první dámy? A měla by to být pracovná funkce? Další téma. Česko se zpamatovává z povodní. Jsou to přesně 3 týdny, co Česko zasáhly rozsáhlé povodně. Jak klimatická změna ovlivňuje povodně? A hrozí, že se opět vrátí? Téma na závěr. Dobrý večer, ještě jednou dobrý večer a děkuji, že se díváte. Pokračujeme v rozhovoru, kterou jsme skončili v první části, a to s prvním ministrem financí, s prvním místo předsedou strany ODS, ministrem Stanjurou a Radimem Fialou, předsedou sněmu poslaneckého klubu SPD a místo předsedou hnutí a také předsedou sněmovního rozpočtového výboru. To tak lidé mají pojmy jako zdražování, inflace v živé paměti. A v tomto týdnu se navíc dozvěděli, že by měli vzrůst platy politikům. Pane ministře, to načasování se příliš nepovedlo. Co myslíte? Tak to rozhodnutí ještě nepadlo. Je vždycky zajímavé, jak se posune výrok. Já jsem včera České televizi řekl, že nebýt rozhodnutí Ústavního soudu, tak se tím zákonem vůbec nezabýváme. Nic víc jsem neřekl a pak... No ale víte, co pak ale reagoval Ústavní soud? On řekl, ke zvýšení platů politiků nedojde v důsledku rozhodnutí Ústavního soudu. Ústavní soud... A to jsem ale neřekl. Jestli jste mě poslouchala, já jsem říkal, že nebýt rozhodnutí Ústavního soudu, tak ten zákon vůbec neřeší ani vláda, ani poslanecká sněmova, ani senát. Neříkal jsem nic o tom, že díky rozhodnutí Ústavního soudu se mají zvednout platy politiků. Nevím, kde k té interpretaci Ústavní soud přišel a proč to vlastně komentuje, protože to je pravda. Oni kdyby nerozhodli, tak ten zákon platí bez jakékoliv změny. Nikdo by neměl motivaci ani důvod ho měnit. Teď ten důvod máme, změnit ho musíme a debata teprve probíhá. Uvidíme, jaký bude výsledek té debaty. No, asi to bude kompromis, říká to Martin Kupka, váš kolega. Jaký to bude kompromis? No to já ještě nevím. Já jsem neměl moc času, abych se tomu podrobněji věnoval, takže ta debata nás... Ale tak máte asi základní představu, nějaké obrysy toho, co by to mohlo být. Tak třeba snížíte procento pro tu platovou základnu politiků z platové základny soudců z nějakých 83,3% někam pod 80. To jsem včera říkal vašim kolegům, že jestli to bude 90, 85, 80 nebo 78 je věci poslanecké sněmovny, jak se vlastně dohodne. Já si umím představit každé z těchto čísel. Pane Fialo. Já samozřejmě musím říct, že zvýšení platu politiků v této době je, pokud by se to stalo, tak je to nehorázné a vrhá to stín na celou tu politickou scénu. No a není každá doba pro zvýšení platu politikům špatná vlastně? No ale vemte si, co teď zažívali lidi, zvyšování daní, konsolidační balíček, zvýšení úrokové míry hypoték, další věci, takže jim v peněženkách zbývá míň peněz a politici by měli dostat 14%. To prostě se nesmí stát, to je jedna věc. A druhá věc je to, co vy jste tady řekla, kdy Ústavní soud řekl, že vlastně nemluvil o platech politicích. No jo, ale platy politiků jsou navázány na platy soudců. Proto se změnily platy politiků, protože Ústavní soud změnil pouze platy soudců, řekl, že mají být podle koeficientu 2,87 platy politiků jsou navázány na platy soudců. To znamená, že já to tady musím říct, že prostě Ústavní soud je třetí komora parlamentu a rozhoduje si prostě tady v té situaci ve svůj vlastní prospěch. A my musíme udělat všechno pro to, aby ke zvýšení platů politiků nedošlo. Já nechci ani žádný kompromis. My jsme dvakrát navrhovali jako hnutí SPD zmražení platů politiků. Jenomže potom tam vystává ten problém, že když skončí to zmražení, tak ty platy skokově stoupnou nahoru. My se musíme vrátit k tomu modelu, který tady byl před rozhodnutím Ústavního soudu a navázat to prostě na sebe jiným koeficientem, takovým, aby k tomu zvyšování. Právě toto je zmražení politiku vlastně, i v finále jedno,
jestli si politici ty platy zvýšijou, nebo jestli si ty platy zamrazijou. Ve finále je to úplně jinačí, protože pokud si politici ty platy zamrazijou, tak potom vlastně na dobu, co vlastně se jim to zamrazilo, tak o to víc jim potom ty platy právě stoupnou. Takže vlastně to v podstatě opět stejně, jak kdyby si ty platy přidali. Platu docházelo pozvolným malým způsobem a ne žádným skokem. Dobře, a když mluvíte o tom skoku, tak tím chcete říct, že byste třeba radši nazval to navýšení jako přechod k normálu. Ne. Já si myslím, že by k tomu vůbec nemělo dojít. To není žádný přechod k normálu. My musíme změnit ty koeficienty. Vláda by měla přijít v 90. nebo v někde, ten zákon je otevřený, měla by přijít s návrhem, pozměňovacím návrhem takovým, aby ten koeficient, který byl u politiků 0,8 z platu soudců, tak aby byl třeba 0,6 nebo 0,4, aby prostě ty platy politiků nešly takovým způsobem nahoru, když soudci sami o sobě rozhodli tak, jak rozhodli. Ale teď je to na nás, teď je to na vládě, aby to upravila, aby to přinesla do sněmovny a my proto zvedneme ruku. Protože pokud by to vláda neudělala, a já to nevím, o tom jsme spolu ještě nemluvili, panem ministrem, tak my bychom navrhli zmražení těch platů, protože to je jakási poslední záchranná brzda, kterou bychom to mohli zastavit. Nicméně není to ideální řešení. Měl by být platy politiků zmrazené? Je to úplně jedno, jestli platy zmrazijou, nebo jestli si politici přidají. Tam to navýšení je potom tak razantní. Ne dlouhodobě. No a ten problém je, Radim Fiala ho popsal velmi dobře, to je jedno, jestli rok, dva nebo tři, pak dojde jako v okamžiku, kdy má přijít k tomu rozmrazení, tak ten skok je pak veliký. Tady jsme před lety domluvili, to jsme byli v opozici, nějaký automat a já jsem si myslel, že to máme vyřešeno navždy. Nějaký automat, který se odvíjel nejenom od platu soudců, ale co je ten základ od průměrného platu v české ekonomice, nejenom ve veřejné sféře, ale v celé ekonomice. To jsem považoval za správné. Od té doby se to několikrát zasáhlo, podle mě nešťastným způsobem. Takže ono si jako jednoduché udělat zmrazit a co bude za rok, za dva, za tři, až se to rozmrazí. Ta debata bude úplně stejná, že ten skok zase bude 8, 10, 12%. Kdyby to bylo navázáno a ten automat fungoval, tak podle toho, jak rostou průměrné platy všem, ano, tak by stejným číslem rostly průměrné platy politiků. Dobře, zeptám se možná jinak. Vysvětlete mi, pane ministře, proč mají mít zrovna ústavní činitele automat na platy, když třeba platy školníků, kuchařek, úředníků, kulturních pracovníků a dalších státních zaměstnanců už jsou víc než dva roky zmrazené? To není pravda, jo? Jak to? 1.9.2022? Tarify. To je část platů. To vůbec... A jsou zmrazené? Tarify jsou stejné. Já jsem příznivec toho, aby bylo více peněz v tom celkovém platu v té nadtarifní složce, aby ti bezprostřední nadřízení mohli ocenit buď osobně hodnocenou prémii ty nejlepší pracovníky. Takže není pravda, že byly zmražené platy. Byla zmražené nebo neměnili si tarify. To je pevná část, kterou musí dostat každý. A čím větší podíl máte tarifu, to chtějí odbory, tím menší podíl pak máte na to, abyste ohodnotili ty nejlepší, takže ten systém pak není příliš motivační. Takže nesměšujme tarifní platy a celkový plat, to je úplně něco... Dobře, a ta otázka je prostě furt stejná. Proč to takhle mají mít zrovna ústavní činitele? No, protože ti nemají nadřízeného. V každé instituci, v České televizi, v každé firmě je nějaký nadřízený, který určuje ten plat. My žádnou nadřízenou nemáme. Jenom abychom si řekli pár čísel, tak podle toho zákona je odměňováno zhruba 4600 lidí v České republice. Z toho je 3000 soudců, jestli to vysoudili, takže ti jsou bokem. Pak je 1300 zhruba státních zástupců, kteří měli vyšší koeficient než ostatní ústavní činitelé, přestože patří do výkonné moci, tak to máte 4300. Pak je 281 členů sněmovny a pár navázaných profesí. Takže procentuálně to je pár set lidí, ti ostatní si to nějakým způsobem vysoudili. Je to mimořádně nepříjemné rozhodovat o svých platech. Jo. Dobře, protože právě nemáte ty nadřízené, pane Fialo. Můžu ještě nebylo by třeba lepší teda občanovi nebo... voliči vysvětlit, že platy politiků v rámci toho celého rozpočtu nejsou až zas tak velká položka? Není to spíš o tom vysvětlit to těm lidem? Já myslím, že ne, protože je to přece otázka morálky a etiky vůči těm lidem. Přece nám nemůžou růst platy, když těm lidem nerostou. A já bych si přál, aby to bylo tak, že by politikům rostly platy tak, jak podle toho, jak porostou platy lidem. Takhle byl ten automat. Ale. Ano, a budu rád, když to bude automat a porostou-li platy lidem, můžou růst i politiku. A naopak. A bude to automat. Takže navázat to na průměrnou mzdu? A teď třeba. To tak je. To tak je.
A ještě vám chci říct jednu věc. Teď já jsem přece ve střetu zájmu, abych sám o sobě hlasoval v té sněmovně o vlastním platu. To je, jak kdybyste vy si tady v televizi hlasoval o vlastním platu, taky to bude divný. Jo, takže já bych byl rád, aby to bylo navázáno na průměrnou mzdu. A jak porostou platy lidem, tak porostou i platy politikům. Přesně o tolik, ne o míň, ne o víc. Možná se k nějakému základnímu obrysu dostaneme. Já myslím, že to číslo je prostě objektivní. Letos odhadujeme, že objem platů a mest poroste zhruba o 7% v české ekonomice a příští rok 6,4%. No někde o 3%. Říkám průměr. Jo, to tak je. To znamená, podle mě ten automat byl nastaven správně, přesně jak to popsal Radim Fiala, když poroste průměrný plat o 4%, poroste i politikum, když klesne o 2%, klesne politikum o 2%. Ano. Bohužel, různými zásahy nás, zákonodárců, je třeba říct, kteří jsme do toho vstupovali, taky opakovaným rozhodnutím ústavního soudu se ten princip narušil a teď jsme v takové pasti, že taky jsme měli zmražené platy, teď se to má rozmrazit, to číslo je vysoké, soudci teda dostanou 14% nahoru, nebo 13,7%, protože musíme respektovat rozhodnutí ústavního soudu, to je těch 3000 zhruba z těch 4600 a bavíme se o tom, kolik budou mít ti ostatní. Já nepovažuji za pravděpodobné, že by vláda navrhla sněmovna schválila stejné navýšení těm ostatním a teď přesně ten argument budeme posuzovat, o kolik roste průměrná mzda v celé české ekonomice. Je to podle mě správné, spravedlivé. Jenom zopakuju to, co říkal Radim Fiala. Je to jako osobně nepříjemné rozhodovat o svých platech. Jako, ať si to každý představí, jak těžké to je. A ještě v té veřejné debatě například obhajovat, jestli to 4% nebo 3%. Ale jako nevymysleli jsme jiný mechanismus, aby to určoval někdo jiný. Mě by to vůbec nevadilo, kdyby to byl někdo jiný, abychom to nebyli my sami. Takže jsme v takové situaci. A ta debata se prostě vrací. Zamrazíme, potles, zamrazili jsme za 2 roky, teď se to má rozmrazit. Je to skočí o 9%, je špatně zamrazit. A to rezumé stejně je, že se nakonec ty platy teda zvýší. To já nevím. Teď bude jenom otázka o kolik. Já nevím, jaký bude výsledek. Kdybych si měl tipnout, tak nejpravděpodobnější mi přijde, že by se to zvýšilo o tolik, o kolik rostou platy v celé české ekonomice. Kdy se o tom rozhodne? No do konce roku, protože jinak bychom neměli od 1. ledna, bychom neměli ten základní údaj pro ty platy soudců. Takže to musí být do 1. ledna. Já si myslím, že jsme schopni se relativně rychle dohodnout, protože u těch soudců je to jasné a bavíme se o tom, u těch ostatních, o kolik to poroste. A u těch to poroste méně než u soudců, to je podle mě evidentní. Pan Fialo. No já na to nemám co říct, no já samozřejmě bych chtěl, abych o tom nemusel vůbec rozhodovat já a prostě, aby to šlo podle toho, jak se budou zvyšovat nebo snižovat platy lidem. No. Takže nebudete za každou cenu proti? Vypadá to, že se evidentně dohodnete? Ne, to nevypadá. Uvidíme, jak to bude. My samozřejmě se musíme poradit ještě na poslaneckém klubu. Já nevylučuju ani tu variantu, pokud přijde vláda s nějakým vyšším zvýšením, že bychom navrhli to zamražení prostě na nějakou dobu jako záchranou ruční brzdu, aby se nám to nezvyšovalo o nic, protože já taky chci chodit po ulici a mluvit s těma lidma a nechci, aby na mě pokřikovali, že jsme si zvedli platy a prostě je to nepříjemná věc. No. Pane ministře, zvýší se lidem v justici platy? No bezesporu ano, podle návrhu státního rozpočtu. Vy jste totiž jednal s panem ministrem Blažkem vlastně po té stávce. Tak jaké je rezime? No rezime z toho první schůzky nebylo. Já jsem byl překvapený, protože my jsme v roce 2023 vlastně jednali s reprezentanty soudců právě o platech lidí v justici, ne o platech soudců samotných. Tam jsme uzavřeli dohodu, že během 3 let, to znamená 23, 24, 25, ten cílový stav je, aby průměrný plat zaměstnanců v moci soudní byl stejný jako průměrný plat zaměstnanců v moci výkonné, to znamená těch, kteří pracují pro vládu. My nejenom, že ten slib a tu dohodu plníme, ale podle návrhu rozpočtu příští rok budou ti zaměstnanci v justici mít vyšší průměrný plat než ti, kteří pracují pro stát. Tam jsme měli dohodu, že se do toho pro stát nepočítají učitele, kteří mají vlastní zákon a ozbrojené složky, které mají zvláštní zákon. Tam jsem se vlastně dozvěděl na tom jednání, že tuhle dohodu vlastně neznají ti, kterých se týká. To jsem byl překvapený, ta dohoda je stará 2 roky. Když jsem říkal, že podle návrhu rozpočtu je průměrný plat pro příští rok v
této oblasti 41 150 korun přibližně, tak to taky byla pro ně nová informace. Tak jsme se domluvili, která čísla chtějí k dispozici, ať už z ministerstva financí nebo z ministerstva spravedlnosti. Tam jsou taky počty, jednotlivé typy těch profesí, které jsou, a řekli jsme se, že se k tomu vrátíme, až jim poskytneme ty data. My jsme poskytli všechna data, která máme k dispozici, a termín zkusky určitě domluví pan minister spravedlnosti. Pan Fialo. Tak nevím teď, na co se konkrétně ptáte, jestli taková jednání je v pořádku. Myslíte z hlediska těch soudců nebo z těch soudních úředníků? Ne? Zaměstnanců v justici. Zaměstnanců, no já jsem z toho byl úplně v šoku, když jsem zjistil, kolik oni mají peněz a samozřejmě kolik málo mají peněz, a naprosto rozumím té stávce, kterou oni udělali, protože například v Praze se za ty peníze vůbec nedá vyžít. Když si představíte, že máte zaplatit nájem a ještě něco k tomu, a když nemáte, když žijete sama v domácnosti, tak se z toho prostě nedá vyžít. Takže já tomu rozumím a myslím, že by vláda v této věci měla něco dělat, protože jinak ti lidi budou odcházet pryč tam, kde jim prostě dají vyšší plat, a dneska už to bude skoro kdekoliv. Pánové, pojďme k vládní hospodářské strategii, protože dnes večer jste ji, pane Stanjuro, schválili. Ono je tam toho hodně. Řekněte mi, co z toho stihnete udělat do voleb? Tak takových strategií vznikalo hodně. A na dobré strategii je nejdůležitější to, aby se pak naplnila. Nejenom, aby se napsala. Tam je důležité, že k tomu nějaká implementace, jak ji budeme naplňovat, to budeme schvalovat někdy v únoru. Jo, já myslím, že ta strategie v zásadě popisuje problémy, které dneska česká ekonomika má, a jak jim čelit do budoucnosti. Jsou tam nějaké 4 klíčové oblasti, pak nějakých 10 základních opatření, ale nejdůležitější bude, jestli budeme naplňovat. To si myslím, že strategii za 30 let v České republice vznikly stovky. A největší problém... Jste připraveni na to, že možná půjde do koše, protože když přijde nová vláda a pan Havlíček z hnutí ANO řekl, že oni mají svoji vlastní strategii, tak ještě ty volby nevyhráli, ještě nejsou ve vládě, ale tohle není stranický dokument, ani podle mě vládní versus koaliční dokument. Jo. Takže pokud se na to podíváme objektivně, budeme o tom debatovat, jestli tam máme cíle typu, že máme mít hodně investic do vzdělání, že máme mít veřejnou infrastrukturu dobrou, že máme mít chráněnou klíčovou infrastrukturu a podobně, tak se na tom shodneme. Na čem může být problém, jaké kroky povedou k tomu naplnění toho cílu. Tomu rozumím, ale nevěřím tomu, že by opozice jako celek řekla, že ta strategie je špatně, že ty cíle jsou špatně, že ty klíčové oblasti, na které se máme soustředit, jsou špatně, protože to taky vznikalo v debatě s našimi partnery, zaměstnavateli, hospodářskou komorou, svazem průmyslu a dopravy, ale trvám na tom. Myslím, že jste to konzultovali, protože pan Havlíček to spomínal. No samozřejmě, že ano, tak je to materiál ministerstva průmyslu a obchodu, ne ministerstva financí, ale my jsme to taky připomínkovali jako každé jiné ministerstvo, taky jsme měli připomínky, to je normální, ale za mě bude klíčové, jestli to budeme schopen naplňovat a jakými kroky. Jinak myslím, že ty cíle jsou správné, opatření, které se mají udělat, jsou správná, klíčové oblasti jsou vybrány správně, ale aby to nebyla jedna z dalších strategií, které tady vznikaly desítky, tak bude důležité, aby se opravdu naplňovala. Pane Fialo, máte vy svoji vlastní strategii? Ano, máme svoji vlastní strategii a ta strategie se opírá hlavně o růst ekonomiky. Pokud neporoste ekonomika, tak prostě je všechno špatně. A vidíme to v Německu, že to se otřásá v jakési ekonomické krizi hospodářské. A je to proto, že Evropská unie se rozhodla financovat ideologie, zelené ideologie, bez ekonomického efektu. A pokud to tak půjde dál a budou se financovat zelené ideologie bez ekonomického efektu, tak prostě nemůže být žádná ekonomika úspěšná. A na to my se teď budeme muset soustředit, to znamená žádný Green Deal, ekonomický efekt, tak, aby ekonomika rostla. Pan minister říkal, že poroste, že teď ekonomika roste 0,6, pokud se nepletu, a příští rok si pan minister fandí, že poroste 2,7. No neporoste, pane ministře, neporoste. A pokud ano? Neporoste, protože to Německo je prostě v problémech. My musíme hledat nové trhy napříč v celém světě, v oblasti ASEANu, v Indii.
prostě ve Spojených státech, úplně všude, v Africe, nové trhy. A musíme, my jsme totiž žili tady doteď z levné pracovní síly. Ale to je, tady to skončilo. Tady to skončilo. Co když tak, ale ta ekonomika prostě tak, jak říká pan ministr? Ne, ale hlavně, já se omlouvám, ale strategie nemůže být ekonomický růst, to přesně naopak. Musí mít dobrou strategii, aby došlo k ekonomickému růstu. Ten nespadne z nebe a pak řekne, měli jsme skvělou strategii, nedělali jsme nic a ekonomika rostla. Ale, to je naopak. To efekt té strategie je, že je ekonomický růst. Ale já to tady popisuju, jenom říkám, že ekonomický růst je alfa omega všeho. A ta strategie k tomu tu tady vysvětluju. Vykašlat se na nějaký green dealy, prostě zaměřit se na výrobky s vyšší přidanou hodnotou, otevřít nové trhy v celém světě. A pokud tohle neuděláme a snažit se, a teď si myslete, co chcete, snažit se dohnat Čínu ekonomicky, jo, ale prostě bez toho to nepůjde. Ta Čína už nemá taky tak levnou práci. Tam nikdo po 1000 euro už dneska nepracuje. To znamená, my pokud chceme něco dokázat, musíme investovat do výzkumu. Ale nejenom do základního výzkumu, i do aplikovaného výzkumu. Musíme to přenést prostě do výroby, do hospodářství. Dál, školství, vy jste to řekl. To tam všechno školství. Je. Když si přečtete zprávu České školní inspekce, tak je tam napsáno, že školství jde takhle dolů, že prostě a jestli tyto děti, a teď se jim omlouvám, prostě za 10 let půjdou do práce, no tak to nebude nic jako příjemného pro nás, pro Českou republiku. Takže pane ministře, vy říkáte, že tohle všechno v té strategii je? Je to tam všechno napsané, ale klíčové jsou kroky, které povedou k naplnění té strategie. Říkám to po třetí, ale podle mě to fakt rozhodne, jestli ta strategie bude úspěšná. Že můžete mít napsanou dobrou strategii, a když pak neděláte konkrétní kroky, no tak to zůstane někde v šuplíku, někde pověšené na webu, hezké cíle a bez konkrétních kroků se to prostě nenaplní. Takže máte cíle, chybí kroky. Ty budou v únoru, je to logické, že v únoru bude nějaký plán implementace, ten je dlouhodobý, ten není nějak jednovolební období, samozřejmě. A myslím si, že tam tak velké spory s opozici nebudou. A myslíte taky na to, na co upozorňuje viceprezident Svazu průmyslu a dopravy Radek Špicer, který řekl tohle. On řekl, že česká ekonomika neskvětá, naopak podle něj jsou jedním z klíčových důvodů špatného stavu ekonomiky drahé energie, protože Česká republika má nejvíc energeticky náročných podniků v průmyslu. Kvůli cenám energií tak už část českých firm přesunula svůj provoz do zahraničí, zahraniční koncerny pak postupně přestávají v Česku investovat a důvodem jsou mimo jiné právě stoupající náklady na energie, což ty firmy přestávají tolerovat. Tohle tam je. Je to tam, ale já se musím jako připomenout, i český automobilový průmysl před několika lety dělal chybná rozhodnutí. Příliš věřil sáce na elektromobilitu. Ti sami lidé, kteří to dneska říkají. No? Ale ty automobilky to vlastně říkali dobrovolně. Nikdo k tomu nenutil tobě. Dneska už přehodnocují svoji politiku, to je pravda, ale i ten automobilní průmysl evropský by měl přiznat spolu zodpovědnost, že se nebránil těm nereálným cílům, že naopak to pochvaloval. Ať už to byl Volkswagen či jiné automobilky, tím pádem i Škodovka, když to byl Volkswagen. Tak já myslím, že i oni mají přiznat díl odpovědnosti na tom stavu, v kterém jsme. A pokud jsme energeticky jako nároční, tak přece cesta je taky snižovat energetickou náročnost. Jo? Máme na to peníze v modernizačním fondu, to jsou desítky miliard, které se investují a to je správná cesta. Ne, já jsem přesvědčen, že to, co řekl pan Špicár, já jsem říkal před 2 lety na mikrofon ve sněmovně, že prostě ty firmy budou odcházet, že jestli má někdo drahé vstupy do výroby, no tak bude hledat konkurenčnější prostředí a půjdou do Asie, půjdou do Spojených států. Ano, jsou takové katastrofické scénáře. Ne, to tak je, ve Spojených státech mají 30% ceny energii v České republice. Já to vím. Zeptejte se bývalého poslance, pana, teď nevím, který přenesl svoje fabriky do Spojených států amerických. Jo? Protože ale současně slyšíme dnes a denně, a slyší to opozice, stížnosti nebo stesky, spíš ne stížnosti našich zaměstnavatelů, že nemají lidi. Mají rekordně nízkou nezaměstnanost, máme v Evropě. Skoro každý zaměstnavatel mi říká, že by přivítal, kdyby měl být zaměstnanců, že by mohl zvýšit výrobu, zvýšit zisky a tím pádem zvýšit daně. Kdybyste, pane ministře, byli úspěšnější v digitalizaci, abyste ušetřili státu peníze a lidi a nepřibírali tolik státních zaměstnanců o 100 000 za 10 let, tak jsme možná ty lidi mohli mít někde jinde. Pánové, děkuju vám za úvodní diskusi. Ministr financí Zbyněk Stanjura a poslanec Radim Fiala. Naschledanou. Naschledanou. Děkuji, dobrou noc.
Partneři hlavy státu by mohli na svoji činnost dostávat peníze. Mělo být o třetinu toho, co je na výdaje spojené s výkonem funkce vyplaceno prezidentovi měsíčně, tedy asi 95 tisíc korun. Novelu připravila rezort práce a sociálních věcí, třeba na zahraniční cestě pro jiný dám, platí hra z náhrad pro prezidenta. Vedoucí prezidentské kanceláře odvedl, že návrh týká. V souvislosti s emotivní debatou o náhradách pro první dámu cítím potřebu se k této věci vyjádřit. První dáma, stejně jako prezident, slouží této zemi. Pracují na konkrétních tématech, cestují, reprezentují. A s tím jsou spojené i výdaje. A já považuji za správné, aby i výdaje první dámy za její podíl na službě této zemi byly správným způsobem oceněny. Zároveň není správné, aby doba, kterou první dáma stráví službou, nebyla započítána do důchodu, aby jí nebylo hrazeno zdravotní a sociální pojištění. To je nefér. A to jsem chtěl napravit. Nikdy jsem nežádal navýšení finančních prostředků. Naopak, můj návrh zněl, aby část mých náhrad byla snížena a převedena na manželku, tak, aby mohla plnohodnotně vykonávat svoji práci a nebyla závislá na manželovi. Jeho Promislava Sklenáře, bývalého ředitele protokolu kanceláře prezidenta republiky Margity Balaštíkové, členky sněmovního rozpočtového výboru za hnutí ANO Matěje Ondřeje Havelky, předsedy sněmovního výboru pro vědu a vzdělání, místopředseda strany TOP 09. Stát první dámě, případně prvnímu muži, by se tomu asi říkalo, aby hradil výdaje spojené s výkonem povinností a další veřejnou činností. Ano, já si myslím, že ta myšlenka, že by partnerka hlavy státu při výkonu protokolárních povinností, při doprovodu hlavy státu, když vlastně zastupuje stát, někdy doprovází, může i sama, někdy ta partnerka, partner konat nějakou činnost ve prospěch státu, tak si myslím, že je správné, aby ten stát to vzal nějak do úvahy, protože mimo jiné taky ten partner, partnerka musí opustit svůj pracovní život a je vlastně partnerkou hlavy státu na plný úvazek. A musí? To je naprosto neslučitelné? Nemusí, ale má se tak za to. Tady je přece jenom rozdíl oproti partnerům, předsedů vlád, sněmoven, senátů, že i v zahraničí, když se podíváme, tak v naprosté většině případů, pokud tam není nějaká zdravotní komplikace, rodinná komplikace, tak ten partner, partnerka se skutečně věnuje povinnostem partnery hlavy státu. A je to povinnost, nebo to je, řekněme, osobní vklad pro společnost, který je dán, řekněme, přirozeností té, které osoby? Ano, je to skutečně, jak to říkáte vy, je to ten vklad, je to takový úzus, je to i proto, když se podíváme nejenom po okolních zemích, ale po světě. Vlastně já jsem se na to díval, jediná země na světě jsou Spojené státy. Se podíváte na stránky Bílého domu, tam najdete First Lady of the Nation, momentálně Second Gentleman, protože paní Harrisová má manžela. A tam je to skutečně instituce. U nás je to, a řekněme v Evropě, spíše věc zvyková. Nemělo by to být tudíž, právě protože to je zvyková věc a že to má být ten osobní vklad, že to prostě k tomu tak nějak přirozeně patří, že to nebude podléhat těm státním penězům, na trochu brutálně řekněme. Ano, ano, já s tím souhlasím. Ta úprava je jedna věc, ale jak to uděláme, ta forma je věc druhá. Čili tady to i zaznělo předtím, když jsem o tom sám hovořil, kdyby se řeklo, že součástí náhrad, že prezident republiky má plat a má náhrady. A kdyby se třeba dala věta, že náhrady prezidenta republiky, které jsou paušální a které jsou nezdaněné a které jsou víceúčelové, se vztahují i na manželku, a tak, jako to je teď, tak by se tam konstatovalo, neměl bych s tím žádný problém. Neměl bych ani problém s tím, kdyby třeba se řeklo účelně vynaložené náklady. To znamená, představme si, že prezident pošle svoji manželku na inauguraci jiného prezidenta. Tak zaplatí se jí letenka, ubytování. Ale to, co se navrhuje, to znamená ta paušální částka, pro mě dosti vysoká, která se navíc bude valorizovat, takže za několik let toho bude mnohem více,
to si myslím, že myšlenka správná je to udělat, ale ta forma se mi úplně nepozdává. Jste říkal dosti vysoká. Mám tady otázku, jestli to je tedy dost, málo nebo hodně, co si o tom máme myslet. Co je to správné pro to, aby tedy ta povinnost, jak jste to nazval, anebo ten osobní vklad, to už je konec konců jedno, aby to tedy bylo odpovídající. A teď jedno, jestli to bude přímo, nebo jestli se to schová do toho balíku náhrady pro hlavu státu. Já bych řekl, že základ je, abychom měli hlavu státu, která je dobře zabezpečena. Abychom nebyli jako v některých jiných zemích, kde se řeší věci okolo hlavy státu složitě a okolo všech nákladů a náhrad. Takže myslím, prezident úřaduje na Hradě, bydlí na Hradě, má velký veškerý servis. A když se třeba jenom podíváme, já jsem mluvil o valorizaci, já jsem sám byl překvapen, že jsem odešel z Hradu v roce 2018, od té doby jsem nesledoval ty náhrady a plat tak usilovně. Když končil Václav Klaus a začínal Miloš Zeman, tak plat prezidenta byl 180 tisíc korun. Díky valorizaci je za 11 let 340 tisíc korun. Náhrady byly také na úrovni plus minus 170 tisíc, než jsou 320 tisíc. Čili z mého pohledu to zabezpečení je velmi, velmi důstojné a potom si myslím, že těch 95 tisíc je zbytečně moc. Jak to vlastně historicky v Česku nebo i v Československu bylo? Je to úplně nová věc? Nebo to je to úplně nová věc. Tak v Československu, co jsem tak jako zjišťoval, když jsem přišel na Hrad v roce 1993, tak u těch komunistických prezidentů se to řešilo trošku jinak. A už vlastně za federace paní Olga Havlová něco zkoušela. Paní Dagmar Havlová, když se stala manželkou prezidenta, to si někteří starší z nás pamatují, ta se velmi se zlou potázala. Takže toho pak no, ale kancelář první dámy, myslím, vznikla v té době. Ano, a to jsou dvě věci. Jedna věc je náklady, letenky, ubytování, stravování, a druhá věc je, že kancelář prezidenta republiky je zřízená, to není jako ministerstvo, které něco řídí. Ona je čistě služební úřad pro prezidenta. A vedoucí kanceláře prezidenta v rámci počtu tabulkových míst se může rozhodnout, že jedno, dvě místo vydělí, jestli se to jmenuje sekretariát, kabinet, to je celkem jedno, a přidělí dvě osoby, třeba sekretářku manželky prezidenta nebo tajemnici manželky prezidenta. Čili to bylo vždy zajištěno od roku 1993, co já jsem zažil, vždy měla manželka prezidenta buď jednu nebo dvě tajemnice sekretářky. A je to jenom ten osobní vklad, nebo je tam i nějaká opravdu povinnost, vyloženě povinnost, přes kterou lidově řečeno vlak nejede? Ne. A teď myslím ten mezinárodní diplomatický styk. Ne, opravdu i se třeba stane, že ta manželka je nemocná nebo jede se do nějaké složité destinace, kdy jede prezident sám. Čili oni se pak ti partneři ptají, je všechno v pořádku, proč přijel prezident sám. Povinnost tam skutečně není. Skutečně, i kdyby se prostě rozhodl teď, že rok bude fungovat sám, dá se to vysvětlit i mezinárodním partnerům. Někdejší vedoucí protokolu kanceláře prezidenta republiky Miroslav Sklenář. Děkuji, že jste přišel do Událostí komentářů. Naschledanou. Děkuji za pozvání, hezký večer. Margita Balaštíková, Matěj Ondřej. Jako upřímně chápu tu myšlenku. Na druhou stranu si myslím, že ta myšlenka asi nepřišla úplně, když to řešíme ty platy politiku a do toho ještě 25 tisíc měla dostávat první dáma. Takže dokázala bych pochopit, kdyby třeba tohle téma přišlo před covidem, ale jako myslím si, že teď aktuálně tohle téma je takový, řekněme, jako, no, asi se to úplně jako nestřetne s pochopením u lidí, si myslím. Jiří Havel stále s námi v Událostech, komentářích. Paní poslankyně, návrh tady je. Vypadá tak, jak vypadá, 95 tisíc měsíčně náhrady pro partnerku či partnera hlavy státu. Má to vaši podporu? Naši podporu to opravdu nemá, ani moji osobní podporu. A já se spíš zastavuju nad tím, že pan ministr Jurečka hledá každou korunu. Nechce valorizovat důchody důchodcům. Pan prezident se k tomu taky tak postavil a najednou pan Jurečka vyhotoví do tohoto zákona něco takového. Já se musím ptát, proč zrovna pan Marian Jurečka? Proč zrovna v této době? A co zatím je? Nechce odklonit naši pozornost od něčeho jiného, aby nás něčím zabavil? Nebo je to opravdu taková ta jeho sociálnost k tomu? Mě třeba překvapilo, že po dobu úřadu prezidenta se manželce prezidenta nezapočítává doba do důchodového, jakoby do odpracovaných let. Ano, to mě překvapilo a to bych dokázala pochopit, že třeba toto pan Jurečka připraví, no, že udělá tento způsob náhrady, a on to, můj předřečník, řekl, ta forma je pro nás naprosto nepřijatelná, naprosto ne. A opravdu já a jenom ta forma, nebo i ty peníze vlastní?
i ty peníze vlastní. A nevím, já bych to třeba ještě pochopila, kdyby náš prezidentský pár byl opravdu ze velmi slabých, řekněme, sociálních poměrů. Oba, pokud vím, měli vojenskou službu. Domnívám se, že oba mají výsluhu. Pan prezident je v důchodě, má samozřejmě důchod, ta výsluha bývá dosti vysoká a ta většinou zůstává i do toho důchodu, to jsem se informovala, dostali odchodné, takže určitě nepatří k sociálně slabým. A že to zrovna u tohoto prezidentského páru pan ministr Jurečka navrhuje, tak mě to hrozně překvapuje, opravdu překvapuje mě to a osobně... Jako mně se upřímně moc jako nelíbí, když se člověk jako, když člověk vypadá takovéhle věci, jakože dostává nějakou výsluhu, jako jo, jako prostě jsme ve státu, kdy prostě pokud člověk dělá nějakou činnost pro stát, jo, což Petr Pavel určitě udělal, kdy byl vojákem, je to úplně stejně, dostává výsluhu prezident republiky, taktěž dostává výsluhu, což je samozřejmě pochopitelný, jo, když to někoho přijde málo, třeba panu prezidentovi, bývalýmu Zemanovi, tak úplně si nelíbíš člověk takový jako jako výsluhy, když si myslím, že si jako, nechci jako říct, že by je, jakože, jak to říct, že jako prostě takovýhle, výsluhy si určitě zaslouží, řekněme. Udělal něco pro stát, což jako určitě má takhle každý voják, nejenom pan prezident, každý voják dostává takovéhle výsluhy, stejně jak každý prezident dostává takovéhle výsluhy potom, co skončí jeho mandát. Takže mně se takovéhle jako úplně takovéhle věci jako nelíbí, že budeme schválně počítat, kolik má prezident jako měsíčně, jenom proto, aby jsme ukázali, že on ty peníze jako nepotřebuje, není žádný sociálně slabší případ. Mně se taky taková argumentace jako nelíbí. Jo. Jenom jako mě jako člověka to zaskočilo a přemýšlím o tom, proč zrovna teď, tady, v této době a za takových okolností. Protože, jak říkám, pochopila bych to, pokud by to bylo jinak. A ta forma mě vadí. Přesně tak, jak už jste říkala. Pane poslanče... No mě ještě jaká den zahraží, s tím fakt přišla taková kade u ČSL, jako jo, Marian Jurečka, jako, že s tím takovým jako přijíte, přece strada, která je tady pro jako rodiny s dětmi, pro mladý lidi, jako jo. A prostě ona si tímhle vložení jako chce s plnutím nasrat, jako, že přijde s takým zákonem, jako jo, že jako právě kdyby s tím přišla ODS TOP 09, tak řeknu OK, až mě fakt zaráží, s tím fakt přišla jako KDU ČSL, jako jo. Velmi stručnou reakci, prosím, je to věc, která je právě teď nezbytná a projde poslaneckou sněmovnou? Já s tím souhlasím, já se tady usmívám, protože nevím, jak by paní kolegyně chtěla zjišťovat sociální statut prezidentu a podle toho jim nastavovat plat. To je stejné, jako kdyby paní kolegyně, nejdřív jste musela doložit svůj sociální statut a podle toho se vám nastavil plat poslankyně. To přece nedává vůbec smysl. Nicméně, velmi stručně, já stojím za tím, že tahle ta věc je správně, a to z toho důvodu, že partnerka, manželka prezidenta, nebo když to bude manžel prezidentky, tak má svoji úlohu a je to jednak diplomatická řeč, o které tady už bylo hovořeno, ale druhá je to i taková ta symbolická řeč dovnitř státu, dovnitř společnosti, neboť prezident je jedním ze symbolů státu, má tu společnost jednocovat a manželka tady má velmi specifickou úlohu, ať jsou to charitativní projekty, ať je to třeba poukazování na slabé a zranitelné lidi ve společnosti. A stejně jako manželka už u nás ve společnosti není plně závislá na svém manželovi, to jsme dávno překonali, tenhle ten koncept, tak by neměla být manželka prezidenta plně závislá na svém manželovi, protože se od ní očekává, že pro ten stát bude fungovat ve věcech, které už jsem pojmenoval. Paní poslankyně, pane poslanče, oběma děkuji za účast v Událostech, komentářích a teď už naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.
Tak, my velice rychle postupujeme k dalšímu tématu, protože čas se neúprosně blíží na konec dnešního přehledu, tak to pojďme nezdržovat a pojďme rovnou na to. Je to přesně 3 týdny, co se Česko vypořádávalo s děsivými a hroznými povodní, které zasáhly hlavně Olomoucký kraj, ale přišlo hlavně Jeseníky a také třeba Hanušovice. Zvlášť Jeseníky, kde velká voda vzala v posledě, co mohla, a z krásného místa udělala něco opravdu hezkého. Otázka ale právě nastává, jak klimatická změna právě ovlivňuje povodně. A není něco, co jsme viděli v Jeseníkách, Hanušovicích, obecně, to jsme viděli před těma třeba týdnama něco, s čím se budeme muset v budoucnu pořádávat a něco, co tu s námi bude, ne na furt, ale co tu s námi prostě už bude a budeme se s tím muset naučit žít jako prostě z normální věcí, že prostě jak stejně jak tam prostě 2x, 3x běhne zaprší, tak prostě 2x, 3x do týdne se objevují povodně. Jirka vysvětluje věci a Jirka nám to vysvětlí. Rakousko, Polsko, Vietnam, Spojené státy, Japonsko, Česká republika. Stoletá voda na Moravě a ve Slezsku. Světem se přehnala rozsáhlá vlna povodní. Česko v zajetí extrémního počasí. Která napáchala obrovské množství škod. 80% Krnova je v tuto chvíli pod vodou. Řadu lidí připravila o majetek, domovy a některé i o život. Obnova toho, co se stalo, bude alespoň v těchto místech trvat měsíce, ne-li roky. Zároveň se také ukazuje, že extrémní projevy počasí jsou čím dál častější a soustavně přibývá i důkazů, že jde o přímý důsledek změny klimatu. A i když tu historicky vždy povodně byly, tak jich jen v posledních dekádách zaznamenáváme několikanásobně víc než v minulém století. A zatím to rozhodně nevypadá, že by tento trend měl v dohledné budoucnosti začít klesat. V tomto videu se podíváme na to, jakými mechanismy ovlivňuje změna klimatu četnost povodní, jestli jsou kvůli tomu drastičtější a zda bychom se do budoucna neměli připravit na to, že se to prostě a jednoduše bude dít častěji. Já jsem Jirka, tohle je můj kanál, na kterém vysvětluju věci a výtěžek z tohoto videa jsem se rozhodl poslat na pomoc obětem povodní přes sbírku SOS Povodně Člověka v tísni. Odkaz na ní je dole v popisku videa a zároveň i agentura SAPO odeslanou. Když se v roce 1940 přehnala Československem zimní povodeň, dosáhl v Praze průtok Vltavy na hodnoty 3245 kubických metrů za sekundu, což fakticky znamenalo, že jde o takzvanou 50-letou vodu. Při záplavách v roce 1997 se řeky Morava a Odra rozvodnily na úroveň 150-leté vody a v některých místech až na 500-letou vodu. V roce 2002 se pak během 38 hodin zvýšil průtok do nádrže Orlík ze 620 až na 3900 kubických metrů za sekundu, což byla více než tisíciletá voda. Možná si tak říkáte, jak je možné, že přijdou povodně označené jako stoletá voda, třeba 3x nebo i 4x během posledních 30 let. Neměla by stoletá voda přijít jednou za 100 let? Ano i ne. Jedna věc je, že nejde vyloženě o historické označení, ale spíš o označení průtoku, který je tak vysoký, že pravděpodobnost jeho příchodu je zhruba 1% za rok. Tedy ono to nemá s tím obdobím 100 let vlastně nic moc společného, protože jde čistě jen o pravděpodobnost. Třeba 50-letá voda má pravděpodobnost výskytu 2% a naopak 1000-letá voda 0,1% za rok. Jenže tato pravděpodobnost není neměnná ani dogmatická. Je to prostě jen výpočet, který mohou zároveň ovlivňovat všemožné faktory. Například v oblasti, která je zastavěna, bude pravděpodobnost a síla povodní vyšší než jinde, protože tady má půda horší schopnost odvádět vodu. Ta se tak nemůže snadno vsáknout a zbývá jí jedině odtéct po povrchu nebo kanalizací, která ale má často dost omezenou kapacitu. Na druhou stranu nezastavěné oblasti tak mohou vodu odvádět lépe, ale když je půda vodou už nasycena, tak se tato schopnost taky snižuje a pravděpodobnost povodní se opět zvyšuje i tady. Naopak ale i dlouhodobé sucho může zvyšovat pravděpodobnost bleskových povodní, protože vlivem sucha se mění struktura půdy, která tvrdne a tím se stává také méně propustnou. Voda pak nemá šanci proniknout do hlubších vrstev a opět odtéká po povrchu.
Jinými slovy, jakýkoliv větší výkyv z té rovnováhy alespoň částečně tu možnost zvyšuje, což nás přivádí k tomu hlavnímu faktoru povodní, který má vliv nejen na jejich pravděpodobnost, ale i na sílu. A tím není nic jiného než lokální a globální klima. Země momentálně zažívá jeden nejteplejší rok v historii měření za druhým. Za posledních 150 let se všech 10 nejteplejších roků odehrálo v posledních 10 letech. A už teď víme, že rok 2024 se zařadí na špičku tohoto seznamu. A i když tohle může někomu znít jako zdánlivě neškodné oteplení, které je jen chvilkové a znamená, že budeme méně topit a užívat si delší léto, tak to tak úplně není. Ve skutečnosti totiž oteplení planety už jen o 1,5 stupně Celsia má vliv na obrovskou kaskádu jevů. Ten nejdůležitější pro téma tohoto videa jde ale vysvětlit relativně jednoduchou fyzikou. Vyšší teplota znamená vyšší odpar vody. Jinými slovy, z oceánů, moří, vodních toků a také z půdy se do atmosféry odpařuje víc vody, než když byla teplota o 1,5 stupně Celsia nižší. iPhone může mít dneska úplně každý. Tedy čím teplejší atmosféra je, tím víc vody se v ní drží. Kolik vody to zhruba je, nám říká takzvaná Clausiova-Clapeyronova rovnice, která počítá vztah mezi povrchovou teplotou a vodní párou. Konkrétně, každý stupeň Celsia, který se planeta oteplí, zvýší obsah vody v atmosféře o zhruba 7%. A jak už jsem říkal, poslední roky ukazují, že je planeta momentálně teplejší o zhruba 1,3 až 1,5 stupně Celsia. To znamená, že momentálně je v atmosféře o zhruba 9% víc vody, než je pro Zemi norma. No a když je v atmosféře víc vody, tak musí samozřejmě zase někam napršet, což znamená, že s vyššími teplotami se zvyšuje i celkový úhrn srážek neboli množství deště. A právě to byl hlavní faktor posledních povodní. This weather system brought huge amounts of rainfall. Over a very large region. Tohle je Friederike Otto, klimatoložka a spoluautorka atribuční studie v rámci akademické spolupráce World Weather Attribution, která zkoumala letošní povodně a na které se mimochodem podíleli i čeští vědci. The first thing we do is we look at observations to see if there is a trend, and we find that there is a trend in these observations. So these events that is now about 1 in 100 year event would have actually been even less likely without human-induced climate change or at the beginning of the observations. So in a 1.3 degree colder world, it would only have been a 1 in 200 years event. So climate change made this event twice as likely. Studie spočítala, že ty čtyřdenní silné deště způsobené bouří Boris byly o 20% silnější, než by byly, kdyby nebyl svět momentálně vlivem klimatické změny o 1,3 stupně Celsia teplejší. Což tuto bouři dělá nejen nejsilnější bouří, jaká kdy byla ve střední Evropě zaznamenána, ale zároveň se taková událost stala oproti minulosti o dost pravděpodobnější. A ona ta samotná tlaková níže Boris, která střední Evropu na několik dní sevřela, není vlastně nijak neobvyklá věc. Vznikla prostě tak, že se spolu střetly dvě teplotně rozdílné vzduchové masy, teplý vlhký vzduch ze Středozemí a studený vzduch ze severu. Co bylo ale neobvyklé, bylo to, jak se tato tlaková níže chovala. Ona totiž zůstala stát na jednom místě. A jak už jsme si řekli, ten důvod jde vysvětlit pomocí relativně jednoduché fyziky. Protože se Arktida otepluje ze všech míst na planetě nejrychleji, tak se změnilo i to, jak se chová ten studený vzduch proudící ze severu. We are talking about a wicked fast jet stream. Crazier jet stream behavior. The Arctic scientifically is now proven to impact on the polar jet stream. Jet stream neboli tryskové proudění je silný proud v atmosféře směřující ze západu na východ. Na světě jsou celkem 4 a nás bude nejvíc zajímat ten polární. Jeho fungování totiž závisí na jedné dost podstatné věci. Arktida je totiž velice chladné místo s nízkým tlakem vysoko nad povrchem. Naopak víc na jih je tepleji a tlak ve výškách je vyšší. No a tento rozdíl v teplotě a tlaku dělá jet stream silným a stabilním. Čím chladnější Arktida je, tím silnější a stabilnější je i jet stream.
Problém ale je, že Arktida se už stihla oteplit až 3x víc než zbytek planety, což způsobilo, že ten rozdíl v teplotě a tlaku se zmenšil. Tím pádem začal být jetstream slabší a už nedokáže s takovou rychlostí proudit dokola v těch severních výškách. A místo toho se ohýbá víc na jih i na sever. A když například narazí na změny teploty a tlaku, tak se také častěji zastaví a uvízne dlouho na stejných místech, což způsobí přesně ten jev, který jsme mohli vidět letos, protože se tím také zastaví putování tlakových níží a výší. No a když tlaková níže a to obrovské množství vody, kterou sebou nese, zůstane na jednom místě, tak se ty srážky vylijí na jednom území, místo toho, aby zalily mnohem větší oblast. Z fyzikálního hlediska to bylo velmi jednoduché. Prostě jsme měli velmi teplou a velmi vlhkou vzduchovou hmotu, která se přesunula do vnitrozemí. Středozemní moře bylo enormně teplé, stejně jako místní počasí. To byla ta nejlepší situace pro tvorbu velmi silných srážek. Za 5 dní tak v Česku napršel téměř dvojnásobek vody, než obvykle za celý měsíc dohromady. Konkrétně v průměru 136,2 mm deště. Když bychom to srovnali s povodněmi v roce 1997, tak tehdy napršelo za stejnou dobu 97,5 mm. Tedy, abychom byli úplně konkrétní, tak to vyšší množství vody v atmosféře nespůsobuje vyloženě to, že by pršelo častěji, ale přívalové deště jsou silnější a jednoduše extrémní projevy počasí jsou extrémnější. A právě to zvyšuje tu pravděpodobnost a sílu v podstatě všech druhů záplav a povodní. Proto jsem zmiňoval tu takzvanou stoletou vodu. Jde jednoduše o to, že pojem stoletá voda se bude nejspíš i nadále stejně používat jako doteď, protože vyjadřuje tu pravděpodobnost. Tedy stoletá voda bude stále znamenat pravděpodobnost 1% za rok, ale už to nebude průtok například na Vltavě 3700 kubických metrů, ale rovnou třeba 4200, protože ta původní stoletá voda bude prostě mnohem víc pravděpodobnější a tím pádem už nebude stoletá. Označení stoletá voda bude muset nést vyšší průtok, který se stal třeba z 200 leté vody pouze stoletou. When we look at the future, which we also did in the study, and if we looked at a 2-degree world, so not 0.7 degrees more of global warming than we have today, which if current trajectories continue, we expect to see about in 2060, these events would become again 50% more likely, and there wouldn't be another 5% increase in the intensity, but that's probably an underestimation. So we need to prepare for even more heavy rainfall and what is protected from these models. S tímto očekávaným nárůstem se ale taky pochopitelně pojí i ekonomické dopady. Například dánské město Kodaň muselo kvůli častým povodním vybudovat celý nový systém pro odvádění vody. Čína, která je zároveň bez jakékoliv konkurence největším producentem emisí CO2, se také potýká s rozsáhlými a častými záplavami zhoršenými klimatickou změnou. Nicméně země začala řešit už před několika lety megalomanskými projekty, které mají městům dodat přírodní způsob pro odvádění vody. Řada čínských měst tak má už nyní vybudované mokřady uprostřed zastavěných oblastí a v okolí řek. Tomuto konceptu se anglicky říká sponge cities, neboli houbová města, a náklady pro realizaci tohoto projektu jsou zhruba 15 až 22 milionů dolarů na každý kilometr čtvereční. Zároveň je ale potřeba nezapomínat na to, že silnější a častější povodně znamenají také kromě nutnosti opatření i větší škody. Ty nedávné zatím stály podle České asociace pojišťoven přes 12 miliard korun. Tady bude potřeba, aby si na to vláda s starosty a s hejtmany vážně sedla a pobavila se o tom, jak těm nejpostiženějším městům a obcím výrazně pomoci, protože z rozpočtů, které dnes připadají v úvahu, ty škody rozhodně neuhradí. Nicméně kromě škod na majetku obyvatel, poničené infrastruktury, zpomalení místního HDP a nutnosti odklízení následků je potřeba nezapomínat třeba i na to, že záplavy například podporují růst toxických řas a bakterií, navíc mohou přívalové povodně způsobit, že do povrchových vod proniknou nevyčištěné odpadní vody. Tedy ty náklady spojené s povodněmi se mohou vyšplhat do závratných výšin.
Pokud by se ovšem planeta dál oteplovala, tak při průměrném oteplení o 3 stupně Celsia by tak škody způsobené říčními povodněmi v zemích Evropské unie a Spojeném království byly ještě 6x vyšší než v současnosti. Celkově by v EU dosáhly až na 1,2 bilionu korun ročně a téměř 500 000 lidí by bylo vystaveno povodním každý rok. Vyplývá to z výzkumu Evropské komise. Na druhou stranu ale tento report také říká, že investicemi do protipovodňových opatření lze ty škody poměrně efektivně snížit. Například každé euro investované do hrázních systémů dokáže ušetřit 2 až 2,9 eur, snížit ekonomické škody až o 68% a populaci vystavenou povodním až o 65%. Nebo výstavba retenčních oblastí, které dokážou vodu zadržet a odvést, je údajně ještě efektivnější a dokáže snížit také důsledky povodní o více než 80%. Proto bych ale taky rád vyzdvihl i práci českých záchranných složek, armády, meteorologů, klimatologů a všech, kteří se podíleli na včasné předpovědi letošních povodní a na následných přípravách, které prokazatelně zachránily lidské životy. Protože i když byly celkově silnější než povodně v roce 2002, během kterých zahynulo 92 lidí, tak díky velkému pokroku v klimatických modelech a protipovodňových opatřeních se počet letošních obětí dostal jen na zlomek toho, co před více než 20 lety. Chci pochválit vojáky, já bych chtěl je obejmout, protože během vteřin Žabý muž vedle nás přistál přesně. Šup manželku opásal, zatahal, utěšoval pani, ještě ten chlap. Pani, bude to nepříjemné, vole, ale vydržte to, to je tak. Svázali a znovu, během 10 vteřin byla z té vody na vrchu. Nicméně všechny modely, předpovědi a studie se jasně shodují na stejné věci. Tyto extrémní projevy počasí se budou stávat nejen častějšími, ale také silnějšími. Už se to de facto děje, není to vyloženě předpověď, ale spíš konstatování současného stavu. Já to nechci nikdy zažít znovu, nechci. Dokonce lze říct, že je málo vědeckých polí a disciplín, kde by byla tak jasně panující shoda na závěrech nějakých výzkumů. Absolute consensus. The planet is changing faster. A události posledních let dost jasně ukazují, že bychom to neměli brát na lehkou váhu. Rybí filé Novako. Pochoutka pro celou rodinu. Tak, nám na konci dnešního přehledu. Neskončili jsme úplně pozitivně, ale jen každopádně. Takhle, nejdříve budu rád, když podpoříte můj kanál, follow nejen tady na YouTube, ale také na mých sociálních sítích. No a teď už se připojuju k té větě, kterou jsem chtěl dokončit předtím. Neskončili jsme úplně pozitivně, ale i tak vám pokud možno přeji pěkný večer, úspěšný start nového týdne a opět u dalšího přehledu opět na viděnou, na shledanou.